salami, jo? Čepice. Do Konga. To práce s obecně prospěšnými čísly. Nikdy nevím, jestli kolega, s kterým si píšu, sedí o patro níž, nebo třeba v Angole nebo v Iráku. Tak akorát. Kazí to charakter. Je to unikátní prostředí, kde extroverti najdou svůj prostor a introverti místo, kam zapadnou. Přináší otázky, které by vás mnohdy ani nenapadly. Příklad, jak odepisovat dron v Kambodži. Stravenky nemáme. Ale máme školku. Máme výborný fairtradeový kafe. Volňásky na jeden svět. Dělený úvazky. A můžeme si do práce vodit psy. Blízko do centra. Máme nadřízený, se kterýma se dá mluvit. A zajít na pivo. Říkáme to, co děláme, a děláme to, co říkáme. Má to smysl. Sorry.